Tak, přátelé, a teď si poslechněte, to jsem tedy ani od Pirátu jsem to nečekal, i když já je mám za největší pitomce z celé vlády, jo. Přesně jak říká Kalousek, kokoti, jo, já jsem od začátku tvrdil, už je to 3 roky, že je to historický anachronismus, jo, aby byli Piráti ve vládě. Nikde na světě ve vládě nejsou. A tady to potvrdil Jakub Michálek, že je teda obrpitomec uvnitř Pirátů, jo, a dosahuje výšin teda Markéty Gregorové. No ale přesto ona je teda o něco lepší, si myslím. A teď si poslechněte, jak se pustil do premiéra Fiala, jak se pustil do všech okolo, prostě ublíženost nejvyšší, že jo, všichni jim házeli klacky pod nohy, oni nebozí piráti, kteří bojovali za občany proti všem nešvarům uvnitř vlády, tak si ho poslechněte, je to opravdu hezké. Tak a s námi je teď ve vysílání předseda poslaneckého klubu Pirátů Jakub Michálek. Dobrý večer. Pane Michálku, Dobrý večer vám i divákům. Dobrý večer. Ivan Bartoš před malou chvíli oznámil, že vyzve ostatní dva pirátské ministry, aby také složili funkci. To znamená, že Piráti by ve vládě skončili jako celek. Je to vaše konečné stanovisko? Nic se na tom nezmění? Já myslím, že pan premiér za ODS dal jasně najevo, že Piráty ve vládě nechce. My si myslíme, že ten hlavní důvod není ta přefouknutá kauza ohledně stavebního řízení, ale že to je, že nechtějí, aby se Piráti koukali ODS pod ruce během toho posledního roku vládnutí. My jsme přikazili takovou obrovskou spoustu věcí, které ODS navrhovala, které opravdu byly proti lidem, počínaje prostě nesmyslným tím, že člověk, který by byl odsouzen za korupci, tak by se mohl vykoupit z trestné činnosti nebo za podvody, tak by se prostě ten člověk akorát zaplatil částku, která by byla menší než to, co ukradl. Tak pro nás nemusíte, pane Michálek, tu pětisračku vaši pomlouvat, to my víme, že jo, co je to zač, a doufejme, pevně doufám, že skončí za rok. Dobrá. Tolik různých věcí, Pane Michálku, takže já jsem se já na si toto myslím, že to je chtěl. jenom zástupný důvod. Ano, já jsem se na toto chtěl také zeptat, ale až v té další části našeho rozhovoru, a když jste tím začal, budiš. Vy jste ve vládě už 3 roky a zatím jsme o ničem takovém od Pirátů neslyšeli. Neslyšeli jsme o tom, že by velké strany ve vládě nechtěly, abyste jim tak říkajíc koukali pod ruce, jak jste to řekl na tiskové konferenci. Tak cože s tím přicházíte až teď? Já si myslím, že my na ty věci upozorňujeme průběžně, ale velkou většinu z toho se snažíme řešit tak, jak máme podepsanou koaliční smlouvu interně s našimi koaličními partnery. Tichosti. Ale tak to si myslím, že to je. Pane předsedo, kde jste zjistil informaci, že pan premiér odvolal Ivana Bartoše na základě tlaku spolustraníků? Protože my jsme se těch mužů ptali a oni to jednoznačně odmítají, něco takového. Tak já myslím, že všichni diváci si vzpomenou na legendární lánskou schůzku, na které všichni popřeli, že byli, ta se a týkala úplně potom to jiných začalo politiků a vycházet na úplně jeho. jiné politické strany. Tak jak jste zjistil tu informaci? Ano, Kde ale berete tu jistotu? ten princip je úplně stejný a mám to z důvěryhodných zdrojů. A posledních přibližně tak 2 roky se k nám nosili, dostávali z kuláru informace, že cílem ODS je vytvořit jaksi setup, prostě nastavení v rámci stavebního řízení. Jehož výsledkem bude, že nejdřív vytvoří umělou kauzu, což byla celá ta okurková sezóna se stavebním řízení, kde to přefoukli do neuvěřitelných rozměrů a potom nás na základě toho vykopnou Dobrá. Z vlády, abychom jim tam nekoukali pod ruce. Takže mám to z dvou ověřených zdrojů a myslím si, že se to do médií dostane dřív nebo později. Pane Michálku, vy neustále naznačujete, že se ve vládě děje něco nepěkného a teď ODS a pan premiér nechtějí, aby to bylo vidět. Ve vládě jste 3 roky. Proč to slyšíme až teď? My na ty věci No jde o upozorňujeme koryta. permanentně. Naposledy, jestli jste sledoval zprávy, tak jsme upozorňovali na to, že se ruší programy na byty pro občany. A jeden z největších problémů České republiky je drahé bydlení, které tady nikdo neřešil. A místo toho si všichni hlídali, zejména třeba v té pravici, aby se neregulovaly investiční byty v centrech měst. A proto tady máme obrovské ceny nájmu v centrech měst a ta města, jejich centra se vystěhovávají. A na ty věci my upozorňujeme to průběžně. My jsme neustále minulý připadá týden jako nám souboj slíbili,
politických ideí, ale ne jako něco nekalého, co se tady snažíte naznačit, že se možná ve vládě děje. Nicméně vy jste mluvil o stavebním řízení, mluvil jste o přefouknuté kauze. My jsme mluvili s řadou úředníků, kteří užívají ten systém v praxi a oni si na něj otevřeně stěžují. Říkali to už v červnu. Neměl ve výsledku pan premiér s vaším předsedou mimořádnou trpělivost, když ho odvolává až na konci září? Když nejdřív jsme slyšeli, že všechno bude v pořádku od července, pak jsme slyšeli, že to bude v pořádku do konce srpna, a teď už vlastně ani neslyšíme, že by to někdy v pořádku bylo. Tak teď si myslím, že opakujete to, co opakuje ten oligarchicko-mediální komplex, který Opakuji to, co si na to stěžují úředníci, pane Michálku, a možná byste měli poslouchat. Vy mě nenecháte ani jednu větu, ale já chápu, že vaše televize je zaujatá, že už minule, když jste o mě lhali, když jste tvrdili, že nemá majetkové přiznání, a měl jsem majetkové přiznání, tak bychom vás určitě nebyli schopni se omluvit, jo. No, je to pravda, máte pravdu, pane Michále. Televize Nova je to dlouhodobě nekorektní přístup, kde vy mě ani necháte dokončit jednu větu. Takže samozřejmě pokaždé, pokud se nastavuje nový informační systém, tak si na to budou někteří lidé stěžovat, to je realita. Ale Česká republika se dostává do situace, kdy jsme velmi zaostalí a vláda ve všech ostatních rezortech nepředložila ani jednu úspěšnou digitalizaci, snad s výjimkou těch přihlášek na střední školy. Takže proto my jsme se snažili, aby ten projekt byl dokončen v tomto volebním období, aby to hmatatelně pomohlo všem občanům. A místo toho, aby nám koaliční partneři pomohli, tak nás celé prázdniny ostřelovali přes média a poslali tam lidi, kteří akorát zdržovali. Takže výsledek, aby si vytvořili alibi pro toto odvolání z vlády. Takže ten postup byl nekorektní a samozřejmě obrovským způsobem zasáhl tu vzájemnou důvěru. Takže vám vláda, vaši kolegové z vlády házeli klacky pod nohy, jinými slovy. No poslední tři roky my jsme museli neustále bojovat, já jsem o tom mluvil v několika rozhovorech s panem ministrem Stanjurou, který neustále škrtal jenom na pirátských rezortech, tak aby zničil veškeré projekty, které jsme v souladu s vládním prohlášením připravovali. To se v podstatě pracovalo velmi těžko, protože pan ministr sice přidal Kupkovi 40 miliard, ale nám sebral v každém rezortu 10 miliard, takže to samozřejmě bylo velmi těžké realizovat všechno, co jsme chtěli. Rozumím. Každopádně je mi to líto, ale náš čas na rozhovor právě vypršel. Děkuji vám za to, že jste si na nás udělal čas. Tak co tomu říkáte? To je průjem, co? To je... Já se zblázním. Tomuhle se říká vláda, tomuhle se říká jo, jako vládnutí, demokratické vládnutí, že? A tak dále. No prostě opravdu... Opravdu nám vláda Petra Fialy přinesla nové hodnoty, ty teda jsou, jo, a jedna z těch super hodnot, tady vidíte i při přímém přenosu, že jo, tady pana Michálka, no. A Piráty vůbec, jo, no prostě to je zase komedie jednou, jo, ale to je docela debakl, jo, vládní, pirátský, veškerý, jo, tady super odborníci, jo. Ještě byste měli donutit toho Lipavského, přitroublého, že jo, toho nástěnkáře z ministerstva zahraničí, aby rezignoval radši sám, protože ten dělá Česku akorát ostudu. No a ten poslední ministr, no ten mi je úplně jedno od vás, jo, ten o tom stejně není nic slyšet. Tak nazdar, dobrou noc.